Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak a teďka chci nějakou rybu, ať mám aspoň co jíst. Můžeš chytit třeba z boty a tak. Já jasně, teďka by pašel. Hele, já jsem chytil od čatovou knížku, lol. No však říkám, že můžeš chytat všechno. Co na ní je? Já nevím, co na ní je. No. Zkus to uhádnout. Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u třetího dílu tady z naší série, kde jsme na mapě Strandy Draft. A co v dnešním díle budeme dělat, Leny? V dnešním splníme nějaké úkoly. Tak jo, od minule jsme vůbec nehráli za kamerou, čiže já si pouštím stopky. Dneska máme, dneska je středa, 15. února, teďka je čtvrt na 6 odpoledne. Tak stopky běží, ani tam sklízí shurikeny. Nebo tam hodnou jeden z úkolů, udělat shurikake farmu. Nevím, jdu se podívat, čekej. Kdyby jsme rovnou takhle začátek měli úkol. Oheň, glass bottle, wheat farm, melon farm, potato, carrot, pumpkin, craft a map, takže mapu můžeme vycraftit. Build a burn shelter. Lenny, můžeš si připravit i další úkol. Craft glass bottle. Připravím tři písky. Craft bow and arrows. Na luk máme, ale nemáme na šíp a tam byl ještě jeden úkol. Ještě tu lahvičku, když tak můžeš vzít tady. Leny. Čekej. Protože lahvička bude za 3. Aha, to není krafťák. A je krafťák. Lahvička bude za 3, 2, 1, teď. Máme lahvičky. Tak můžeš tak vyhodit další. Co to bylo? Craft glass bottle, tuším. Nebo jak tak. Prostě s lahvičkou. A fishing rod můžeš udělat. Fishing rod? Máme stringy? Jo, 3 tam jsou. Jo. A tyčky? Jo. Já nevidím ten úkol, jo, glass bottle máme. Chceš, že jsme si... Aha, takhle se dělá pro dobré. Tak, ten fishing rod si vzal, protože už ho máme. Jo? Fishing rod, 346 to má idečko. A to už tak můžeš někam zahodit. A ten shuriken tam byl nebo nebyl? Ne. Škoda. Proč nemám za to, že... Jenom, že máš vycraftit mapu. Hele, carrot farm. Teoreticky... Já si mám to, že jsem minule dělal motičku. Myslím, že máme jí mrkve. No, kde byly ty mrkve? Jo, tady jsou mrkve. A to je motička, tak... Ještě hlínu by to chtělo. Hlína, hlína, tady hlína. No, nejpěme brzo mrkve. Těšíš se na mrkve? Pojď na mrkvičky, jak nám hezky rostou. A ještě mě jich 5 zůstalo. Myslíš nějaký jídlo? Ne, ne, zatím ne. Já mám tady kuřecí stejky. On si má stejky. Pán má stejky, tak... Počkej, vzal jsi tam ty mrkve? No. Tak já budu vzít, ať taky něco mám. Nebo tady mrkve. Čili tu máme další úkol, takže kolik jsme jich dneska už zvládli? Kolik jsi vyhazoval? Dva. Takže tady je třetí. Hop. Takže tu máme 3. No. No víš co, tady vezmu tu sekirku, nakrátit nějaký strom, ať máme jabka, ať máme nějaký jídlo. Já třeba u sebe nemám žádný jídlo. Ať mám aspoň ty jabka. Provizorně. Kámej, jako bys to ještě tak viděl dílu tohle, tuhle sérii. Nether Ward, Nugget.
Lani. Nevím. Ani typ, ani odhadem? Ty si typ. Neodhaduji to. Ale. Co pak? Můžeme další úkol. Jaký? Wheat farm. Máme víty? Mám Siri. Tak. Ale já jsem spotřeboval všechnu hlínu, ale když tak musíš nakopat nějakou hlínu. Že já jsem všechno použil na ty mrkve. No problem. Někde vezmu. Tak tady je hodně, takže... S hlínou nebude problém. Tak. Hop. Ach, jsem to chtěl ještě tenhle ten strom a půjdu se pár, jestli nejsou náhodou nějaký jabka. Tak to máš hlínu? Jo. To můžu to vždycky zase soustavit pro ten úkol. Tak, to je pak naše druhá suko, je tady. Takže wheat farm, jo? Kdy to je? Tak jsem asi zapěl, ale já ji nevidím, wheat farm. Já už jsem ji zabral. Aha. No, takže lidi, vidíte, jak nám to krásně jde. Jsou to ví umělci. A vychází nám sluníčko, že bude i světlo. Ty říct se nám světlo? A jo. A nevím, dnes jsme mohli nepojme se zase pár do nějakých potopených. Lenny. Můžem. Jaký směr chceš jet? Kudy jsme vlastně jeli minulé, to jsme myslím měli tamhle za raft, ne? Posledně. Kale, kdo kudy chceš teďka? Právě, že přemýšlím, kud má jet. A tady jdu, že se brát ty zaplinky, že dřevo se vždycky hodí. Můžeme jít tady tím směrem. Tímhle? OK. Tam teď jsme vlastně už myslím byli, ne? Tady ty co dneska. Myslím, že jo. Macha. Ryba. A už je po mně šmejc. Je tam něco zajímavého na tom ostrově? No, loď je z druhé strany. Loď? Takže já to objedu. Už vidím stěžení. Tady jsou kuřátka. Trošky jsme se je potom mohli přivést domů. Aby se nějaký stávají zdroj jídla. Počkej, když tak na mě, já se chci podívat taky do té lodě. Jo, počkám. Jsi natočený. Je. Yeah. Kam zdrhla? Ne. Měl se tak dostat zpátky. Fuck. Já mě se rozflakala. My taky. Tak jsme nahraný. Teď tu zůstaneme, Lenny. Ale, double chesta, ale ona už je prázdná. Ne, to je pec. Tady je truhla. A taky už je prázdná. Tak tu jsme asi byli. Tam ještě jedna truhla, ne? Co tam je? No, tu jsme byli. A, tak. Ježišmarie, já jsem někam zapad. Nemám se jako co dostat. Dobrý, už jsem venku. Tak já nevím, tak počkej, já se tak musím natěžit nějaký dřevo, aby se měl na loď. Že tak čekej chvilku, jo? Další ostrov je tam tím směrem. Už tak čekej na mě. Udělám krafťák, bum. Máš dřevo? Tu jsou dvě lodi. Takže bych jel tu a pak bych jel tady. Nemám. Mám jenom tři. Na tohle ti bude stačit. A tohle. Máš to? Jo. Pomůžeš mi to svákat. Tohle tam něco je, železo, ne? Tu. Jo.
Tak tu se pak vrátíme. Tak si pamatuju, kde to bylo. A no, další loď. Ale tam nevím, jestli jsme byli, nepamatuješ si? Se zdá, že ne. Tam potopíme? Tam? Tak může tam být něco zajímavého. Trm. Trm. No, já se takovou topím. Kudy se lezete vnitř, vrchem nebo spodem? Právě, že nevím. Zatím zůstaň u hladiny. Já čas vidím tam, já vidím schodiště tady. Jo, já vidím díru, takže já tam jdu. Mám diamant. Ty vole, já se utopil. Ne? Lenny? Jo. Víš, jak zachraň diamant, jo? Jsem na tou lodí. Dobré, neutopil jsem se. Je tam vzduch? Jo, jo, mám tu vzduchovou kapsu. Kudy se tam jde, kudy se tam jde? Já se chcípnu. Chcípnu. Ty vole. Lenny, chcípl jsem nad lodí. Je tam ten diamant. No, tak je to skoro... Lenny. Kde jsem? Ale sponč. Ty vole, zase chcípnu. Jo, tady jsou moje věci. Ne? Nechcípej. Uf, dobrý, žiju. Jdu si pro věci. Myslím, že jsem ztratil ten diamant. Tak jen se zabiješ, co? Ne, tady jsou tyčky. A diamant jsem nenašel. Fala. Ale je tu sponč. Takže tu se pak musíme vrátit, bo ten sponč potřebujeme. Jak se to třeba dohýval, já jsem si dohýlovat. No, malinko zase prší. On ten diamant asi tady zapadl dolů, co? On se tam nedá prolít, sakra. Fak. Tohle není jako vzduchová kapsa. Oh, dobrý, tady je vzduchová kapsa. Taký idiot. Kolik se šel dolů. Ale truhla. Gold nuggetu 17. Tam byla za dveřma truhla. Viděl jsi ho ní? To prči, jsem ještě mě tady chyběl. Au. Ne, mi spadly věci do vody. Zkusím je zachránit, ale mám 2 sedíčka. Kde jsi umřel? Čekej. Oh. Chcípnu. Dobrý, nechcípnu. Chcíp jsem. Proč se furt respawnujeme ve vodě? Gorolany, chcípl jsem taky. Jo, tohle jsou asi moje věci, ne? Jo, to bylo moje věci. A tady jsou sponče, ne, tady jsou sponče, co to je? Oh, not good. Dovnitř. Hele, tady jsou ty nugety, Lenny, ty si chcípl za lodí. Vidím tam tvoje věci. Ty vole, ne. Ne, už jsem byl tak kousek, do pí. Kde je ta loď? Ach, co jsem to měl zase na za nápad. A víš, co je problém? No. Že tady někde byl ten diamant. A já jsem ještě nenašel. Tu je ještě kousek to, jedna loď vedle, tak já se jdu podívat. Myslím, že ten diamant je. Jo, to ne. Aha, tady je. Dobré, našel jsem ho, Lenny. Ale chcípnu zase. Prkni se. Dobrý nápad. What? Jasně, jak já jsem měl 2 srdíčka. Počkej. What the fuck? Chcípl jsem tady nebo kde? Asi tam. A to bylo kudy? Tam tím směrem, tam dozadu. Jo. Tady takhle jak plavu? Jo. Ach jo.
Zrovna, jsem ten diamant našel. A jsem prostě ještě měl dvě srdíčka. Zmáčkl jsem enter a bylo hnedka po mně. Od máme tak. Hodiny. Jo? To je nějaká ale... další loď? Nebo to je ta loď, kde jsme už byli tady? Jo, to je tam ta loď. A, už vidím tam tu, takže dobré. Tak se ještě zrovna to, na který straně to vlastně bylo. Ale jsem rád, že jsem našel ten diamant, že se nerespawne. Teďka už by tam asi nebyl. Ach jo, to jsou zase faily tohleto. Proč ho takhle failíme? Jo, vykáže, kde to bylo, ty krásu. To bylo, tuším. Máš tam něco zajímavého? Tady to hodiny. A ještě něco? Nether Wars a disk. Disk? Máme ještě disk? No, tak. Ach jo. Myslím, že hodilo najít duchovou kapsu. Která mimochodem zase někde byla. Ne, tohle ne. Kudy si udá ta loď? Tam. Proč prostě vždycky? Vždycky takový kousíček, někde dvě nebo tři bublinky mě chybí. Ká blbost tohleto. Jseš na tou lodí? Ještě ne. A furt tady prší. Furt prostě prší. Můžeš na to lodí? Já jsem kousek od ní. A kde je? Tam. Tím směrem. Zde teda původně, že tam dostanu. No ještě tohle mě otravuje. Já je tahle loď je snad prokletá ty krás, nebo nevím. Tyhle, kolikrát jsem v té vodě chcípl? Nevíš? Nevím. Já to radši už ani nepočítám. A nejpokoj, že ti je zima. To je co za souřadnice. To jsem se portl domů. Tak já seš tak potom portlu k tobě hnedka, jo? Protože nechci přijít o věci. Mně to povídej. Dělej. Beru diamant, nic jinýho teďka. Už zase. A diamant někde. Ty já se nedostal ani nahoru. Tak a běž do p... Já, kolik by prosím tě ty souřadnice? Goro, Lenny. Jaké souřadniče, čeho? Čeho? Kam se do... snažím dostat? Hej, jak já to mám? X-ko minus 94 počkej. A Z-ko... Minus 94... Jo, minus. A z... Jo, mám to minus. A Z-ko minus 335. Jo. No tak, a to jsme přišli o diamant.
Co za boss? Boss jsem mi furt bušilo do srdce. Tak. No, tak. No mi to zase tam zůstalo těch věcí. Nugety nevidím, nic nevidím. Takže můžu zkusit pát z druhé strany, jestli to asi nechcípnu samozřejmě. Ale dobrý, tady to je. My máme flint, že? Tak stačí jenom vykopat to železo. A máme oheň. No dobře, ale na čem ho chci zapálit? Tady dáme shooter. Tak dobře. A co máme zase chcípnu? Už mě fakt naštvalo. Ne, já vezmu ten diamant, fakt přišli. Došli. To bylo prostě... Aha, lol. Já se na tohle vysadu. Mě ta hra prostě nemá ráda. Teď se budu hodně přemáhat, abych ten díl dneska nevymazal. Ty víš o tom, že z moře můžeš chytat různé věci? To vím. Já jsem chytil boty teďkom, leather. Tak buď rád. Tak, nádech. Víte. Dobré, tak. Konec, snad už naposledy. Ne, tady je fakt prokletá, ty kraso. Tak pojď nahoru. A dolů. Ah, ten diamant je fakt štve. Jako... Mě fakt štve ten diamant. Seru, že se to píš. Ještě jednou se sem zkusím mrknout. Ale pochybuju, že tady bude. No ještě... Běž někam. No, znova nádech. No i tak jsme asi o ten diamant přišli. Korona Leny, tak. No, tak aspoň, že máme ty nugety, aspoň něco jsem zachránil. Ale ten diamant, jo, to je tak štve ten diamant, ach jo. Ale tak jsme zase splnili za úkoly, který další. Ony. Zatím žádný. Čekám, až přestane pršet a půjdu to. Kdyby mohlo přestat pršet, co? Tak co tu máme? Ach, já. My to si pustíme, ne? No nevím, proč to tam nejde dát. What the fuck? Tohle je divná mapa. CDčka nehrajou, nic tu není. Furt tu prší. Co to vybral za mapu? Nebo můžem aj parkour mapu, jestli se ti chce. Parkour jsme tak mohli potom společně všichni tři se Sekirem. Tohle nehraje, no. No a tohle zpřednám. Tak už přestane pršet, nebo co? Já nemám opečko, myslím. Když hrajeme přes on, tak ti to ani nemám jak dát. Proč? Bo jsem se chtěl na něco podívat. Na co? Vypnout déšť. No já bych udělal krátký stream, než...
To šáhnu do vody. Já vím. Nemusím na dešť. Se mi líbí. No a stejně za chvilku asi bude pomalu konec dílu. Tak, teď uvidíme, jestli vůbec vydám tenhle ten díl. No asi jo, aspoň se lidi pobaví. Vádi, jsem to měl. Prostě nic nechytlo. Nejsem na dešti, ne, dobré. Velmi povídej něco. Nevím. Třeba jak jsi měl na ležáku, co jsi tam dělal, já to. Ej, dobře jsem se tam měl. Jo? A ty jsi se vlastně vrátil, že jsi někdo se po té od neděle. V pátek. V pátek už? A přestalo pršet, nice. A zapadá měsíc, nice. Přestalo pršet? Jo. Takže já jdu rychle nakopat tři šutry a... Kaprávě. A jdu pro železo. A já se potom, až bude den, portnu, zkusím tam najít ještě naposledy ten diamant. Je tak, jako jsem chytil rybu. Tak. Tak. No, dobrá, nemá achievement. Jdu tam. Zapotně, ty souhradnice jsi měl diktoval, ne? Nebo kam jsem se portoval já to kašlu, já tam jdu taky. Já se toho diamantu nevzdám. Ne, takhle tam. Dobře, když jsme to vybrali. Tady to asi nebyla, já jsem chcípal vždycky venku nad lodí. No je vodi. Tak, znovu nádech. Tak jsme na celý ten diamant fakt definitivně přišli. Píč. Jaj, to mě štve. Ale nejvíš, jak mě to štve? Hodně. Ano, to si dám tu rybu. Já jsem... Co jsi? Víš, co mě teďkom napadlo? No, povídej. Teoreticky... Já jsem tady u té jedné lodi... A? Kde bylo to železo. Tak proč my si neuděláme postele? Je tam vlna? No, mě se zdá, že jo? A když tak vlna je v tom? Korona ledy? Kde je vlna? Tak to jsou kobarce. A vlna je přece to, ten člun žlutý. A jo. Vtipný, jo. Aha, to jsou trabdoriance, to je čista. Tak. Aha, tak já už nemůžu ani utíkat. Už můžu. A doplním si zase vodičku, tak. Kdo se zpátky? Tam tím směrem. A tam je vlastně ta loď. No tak. Godová výprava do lodi, že skončila moc úspěšně, našel tam diamant, ale hnedka ho poté ztratil. To je fakt štve ten diamant. Tak, a jaka chci nějakou rybu, ať mám aspoň co jíst. Můžeš chytit třeba z boty a tak. Já jasně, teďka by prošel. Hele, já jsem chytil odžatovanou knížku, lol. No však říkám, že můžeš tam chytat všechno. Co na ní je? Já nevím, co na ní je. No. Zkus to uhádnout. Je to na meč. Sharpness. Ne. Looting. Ne. Unbreaking. Ne. Mending. Ne. No to tady ne, ještě ani není. Co? Smite? Uvádneš číslo? 5? Ne. 4? Jo. Aspoň něco si uvád. Pěkný, ne? Máme jednu rybu. Rybu se ale... usnět. Víš co? Ať to není na zmar, tak budem chytat oba dva. OK. Máme ještě další stringy. Jo. OK, no, tak pojď sem. Hele, už máme další úkol. Jaký?
Prkni to, a tě spravíš na hladu. Flint and Steel? Jo. Fire! Bacha, ten skoří barák. Právě, a co by nemělo? Ale mám další rybu. Co čekej. To je? Ráv salmon. Čekaj na chvíli. No. Takže on je zase pryč, klasika. Já aspoň zkusím nachytat nějaký rybis, na to aspoň tady v tom půl mi štěstí. Bude ryba teď? Tak teď? Tak teď? Ryba teď? Tak teď? Dělej. Nebo enchantovaná knížka, to by se mi taky udělal, nebo diamant, aby jsem si spravil chuť. Fuck. Rady dělej, za chvilku bude konec. Prostě to má 30 minut už. Jsem tu. OK, říkám, že za chvilku bude konec, že už to mám za 30 minut. Oheň! Nebudeš ti dát potom survival? Potom dle? A co na survivalu? Ukázal změny. A další ryba. Ukázal změny. Plus teoreticky začít s tím, s tou tvojí změnou, co jsi teďka říkal. Že to není dodělaný ještě. Co není dodělaný? No ty víš co. Co? To dole v té díře. Tak to bys mohl dělat, co ty na to? Uvidíme. O, co jsem to chytil. Pufferfish. Víš, co to je pufferfish? Ryba. Jak jsi si ji dát? Já jsem si dal jednu tečku. Já bych si mohl dát teoreticky ty salmony, co? Nebo píct. Co jsi nestane, že se ho peču, ne? No. Díky, že už se je peču. Enchantovaná knížka, první. Železo, 4 železa už máme. A já mám hlad. Dáš tam ten fire, ať se teda pryč. Co je tam mám hlad? Struhli, dej tu knížku pryč. Ten papír, fire. Jo. Fire, fire. Jo, tady, hnedka druhý úkol, co je. Tři úkol číslo balny? Tím to zahazuju, OK? Mhm. A je pryč. Ještě ne definitivně, ale brzo bude. Ahoj. Mária, víš, že to nemůžeš rozsvítit to dotáhnout, tady jsme jak prčit. Tady ne. Tak to hned ukončíme. Jo, jenom dodělám ploty. Vezmu pár dřev. Tak. Vlastně my máme slabu. Ještě něco udělám tady. Té farmy. Tak, a ryba nakonec. To uděláš. Nebo to kombinovaný? Co stavíš? Přístřešek na farmu. No jestli už tak uděláme příště, tak... A teďka můžu na chvilku jít, tak... Benny. Už jenom to dám do hlavy. To tam hrá blok, ne? Tak a potom to musím zničit. Když tak pojď. Můžem? Pane. No, můžem. Tak jo, děkujeme, jak to tady pro dnešek ukončíme, děkujeme za shrnutí, doufám, že se vám to líbilo, pak ten zapomeňte ohodnotit, rádi s vaším hodnotím přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.